Ahoj, tady Roda z Knihankova, vítám vás u dalšího videa, které tentokrát bude první z tagů. Tak takový tak jsem ještě nikdy nenatáčela, teď určitě vím, že budu natáčet ještě jeden minimálně po tomhle. Tentokrát půjde o prázdninový knižní tag, který vymyslela Mona z blogu Život s knihami. Tak ještě než začnu samotný tag, kde je celkem 8 otázek, tak bych se ráda... No, ráda bych vyřídila ještě dvě věci. První z věcí je ta, že jsem si všimla včera, že na internetu nastaly takové rozpory. Jenom jsem chtěla říct, že je naprosto zbytečné mít nějaké nepřátelství nebo něco špatného mezi blogery. Myslím, že blogeři by měli držet při sobě a nikdy by se žádný bloger neměl snížit k tomu, aby o tom druhém psal prostě na Facebooku. Já si myslím, že když už tak si to můžete napsat mezi sebou, ale psát to prostě na Facebook, kde je mnoho lidí, a já si myslím, že to není vhodné. Tak to byla věc číslo 1 a věc číslo 2, takže bych chtěla pozdravit 3 lidi. Začneme dámu, protože má přednost. Takže já bych velmi ráda pozdravila Verunku, se kterou jsem si včera volala, je to úplně úžasná dívka, holka, kamarádka moje. A jsem moc ráda, že jsem tě poznala, určitě natoč video. Potom pozdrav číslo 2 je pro Františka, kterého moc zdravím a držím ti pěsti a musíš bojovat, už víš prostě, že kvůli rodině, kvůli všem nesmíš to vzdát a vím, že je to těžké, ale taky vím, že to zvládneš. No a potom pozdrav číslo 3, ten je pro Edu, který je momentálně mimo a už doufám, že se vrátíš, protože mi moc chybíš a takové mrknutí jen pro tebe. Což se nepovedlo. Tak a teď už konečně ke knihám a k prázdninovému knižnímu tagu. Chceš o prázdninách více nebo méně než přes rok? No, takže přes rok čtu i ve škole, nebo četla jsem i ve škole, četla jsem i v autobusu, ale to je pro mě takové to čtení, nečtení, že se na to úplně nesoustředíte. Je to takové, není to ono. Pro mě je nejlepší čtení, když fakt zalezu třeba do postele a tam prostě si udělám veget a vezmu si tu knihu a začnu číst a soustředím se na to. Já třeba ani nedokážu moc číst MP3, jsem zjistila, že to je... Já se potom na to tak nesoustředím. Takže opravdu čtení si užívám hlavně o prázdninách a snažím se i přečíst o prázdninách co nejvíce knížek. Což se mi teda zatím moc nedaří, ale prázdniny ještě neskončily, tak to všechno doženu. Když si vybavíš prázdniny, jakou knihu si s nimi spojíš? Já mám ty otázky, kdy musíte vybrat jenom jednu knihu, protože mám fakt jako, je to pro mě těžké, ale nakonec jsem vybrala knížku Polibek pro Anu, což taková klasická teenagerská knížka od Kubu, ale myslím, že od Kubu je to jedna z nejpovedenějších knih. To se týče Loli, další knihy od spisovatelky, tak tu nemám, ta už mě tak nějak neohromila, ale Polibek pro Anu je velmi pěkná, optimistická knížka, podle mě naprosto ideální na letní čtení. Já si pamatuju, jak jsem ji četla minulý rok na dovolené v Českém ráji. To bylo hrozně fajn vždycky po tom dnu, když jste třeba chodili někde po výletech, si prostě zalézt a číst si. A to čtení bylo, pro mě to bylo prostě úplně pohlazení po duši. Takže tuto knížku já mám spojenou s prázdninami. Kolik jsi schopná vzít si knih na dovolenou? Tak tady tohle teda letos neřeším, protože nejedeme nikam na dovolenou. Nebo dobře, tak jedu s babičkou do Prahy, což mi připomíná, že bude knižní sraz v Praze. Někdy kolem 12. srpna, 15, 16, 17, nějak tak bude knižní sraz v Praze. Já to ještě domluvím a dám vám to vědět. Budu ráda, když přijdete. Takže to jako do Prahy si určitě vezmu knížky. Takže dobře, řešme tu Prahu, to je aktuální, tam budu 7 dnů a to si vezmu tak 6 knížek. Budu se s tím tahat, ale utáhnu to. Jinak, kdybych jela, já jsem původně měla jet k moři, tuším nějak na 3 týdny, tak tam jsme s mamkou už měli vymyšlené, že si fakt každá vezmeme strašně moc knížek. Takže já bych si byla schopná se třeba i 20 knih, protože my bychom měli auto, aby mi to bylo jedno. Takže jako já bych si vzala hodně knížek. Ale vím, že když jsem letěla letadlem, tak to bylo dilema, protože tam musíte mít tu hmotnost přesně v kufrech, tak to bylo strašně těžké. To jsem měla s sebou nějak 3 nebo 4 knížky. A fakt jako, když jsou prázdniny, tak prostě člověk má dělat, co ho baví. A pro mě třeba relax je číst si, takže já prostě bych si ty knížky vždycky sebou vzala ve velkém počtu. Čteš o prázdninách nějakou povinnou četbu?
Tak, naše škola je úplně strašná, upřímně, my tam máme samé výběry, no to je hruza. Když potom slyším od někoho, že má v povinné četbě třeba Pána prstenů, Hru o trůny, anebo Harry Pottera, tak jako mě to vždycky naštve. My tam máme samé blbosti a já i když ráda čtu, tak já to nečtu, což je špatně, ale kdybych to četla, tak bych to nečetla o prázdninách, takže o prázdninách ne. Preferuješ klasické knihy nebo e-booky? Klasické knihy, protože ty držíte. Ke každé máte nějaký vztah, každá s vámi třeba někde byla. A pro mě ty e-booky, samozřejmě je to asi levnější, je to praktičtější, ale já jsem v tom takový konzervativní typ, že já mám fakt radši pevnou knížku, kterou prostě jo, můžu si chytnout, můžu si otočit. Ty obálky taky jako pro mě jsou důležité. Já už jsem řešila několikrát, jestli si koupím e-book, ale vždycky jsme tak nějak došli k závěru, že ne. A i když jsou fakt tyhle knížky dražší, tak prostě mi dělá radost si je zastrčit do poličky a jako vědět, že ta knížka tam je. Takže já asi vždycky zůstanu u těch knížek pevných. Jako knihu by se ráda viděla sfilmovanou? Tak sfilmovanou, já si myslím, že třeba skvělá sfilmovaná knížka by byla 15-, protože to by bylo taková vyvražďovačka. Jo, bylo by to dobré. A když tady teda jsem vybrala 3 knížky, které bych ráda viděla sfilmované, a hned vám řeknu proč. Myslím, že super film by byl Amazonie od Jamesa Rollinse, protože já si myslím, že každý film od Rollinse by byl dobrý. Protože to by bylo dobrodružné, napínavé, jo, třeba zrovna tahle, tento film by byl z džungle, z Amazonie. Já teď jsem se tak zamyslela a kdyby to režíroval dobrý režisér, kdyby byli dobří herci, myslím si, že by to byl povedený film. A třeba i na Amazonii ve 3D, to by mohlo být zajímavé. Další dobrý film by byl Nemilovaní, teď se dostáváme spíš k takovým žánrům hororu. Nemilovaní, rodina v domě, tam nějaké zlo, jo, vraždy. Pointa taková celkově je docela mrazivá, myslím, že toto by mohlo být dobré. A kdyby se toho třeba ujal režisér, co režíroval film Ti druzí, kde hrála Nicole Kidman, tak ten by dokázal takovou tu atmosféru strašidelnou. To by bylo hodně dobré jako film. A musel by být dobrý režisér. A nebo ještě teda podle mě takové moje přání, což já i mamka mi říkala, že dobrý film by byl i z Nebezpečné minulosti, což by asi bylo něco mezi thrillerem, hororem, dobrodružným. No každopádně, opět, kdyby byl dobrý režisér, mohl by to být mrazivý film. A jako opuštěný hotel, v tom skupinka lidí, nějaké zlo, já si myslím, že by to bylo dobré. Kdyby si měla možnost prožít den s nějakou knižní postavou, jaká by to byla? To je těžká otázka. Fakt těžká, protože já nevím. Hrada kostí, kdy hlavní hrdina Norris, což je trošku jak Jack Dawson, a já vím, co bych dělala s ním. Já bych s ním totiž byla v tom 19. století, teď se napsal na mě jeden nezlobí, abych vzala sebou, no, Edo, pojedeme spolu 19. století, no a on by nám ukázal, jak vypadala tehdejší medicína. Vzal by nás na pitevnu, viděli bychom ten život 19. století, já bych na sobě měla nějaké šaty a bylo by to dobré, tak jsem si říkala, že by to nebyla špatná představa, že by mi docela bavilo, jo, i třeba někam do tehdejší nemocnice. Které místo z knih bys ráda navštívila? Tak, a já jsem si tu knížku zapomněla vzít, takže vám to řeknu, že jsem tuhle otázku úplně přehlédla. Já bych ráda se navštívila místa, odkud píše Barbara Erskinová, k Půlnoci osamělé místo a Dům ozvěn, protože to je nádherná příroda. V každé té knize ten dům vlastně stál někde na útesu, potom byly skály, moře. Divoké moře. To moře sice by nebylo ideální na koupání, ale třeba na procházky s pejsky by to bylo úžasné. Takže já bych asi takové místo ráda navštívila. Jinak jsem se koukala na vaše videa, že vy tam hodně jako říkáte bradavice z Harryho Pottera. Já bych možná navštívila zem Eragona. Takže zem Eragona bych navštívila. A nebo potom ještě s Percy Jacksonem bych někam šla. Ale to já jsem viděla film, takže já to z té knihy nemůžu tak říkat, ale Percy Jackson je taky hodně dobrý kluk. A tak toho Eragona.
Takže asi tak. To byl konec videa, já jsem zvědavá, jak to video nakonec bude dlouhé, jak se vyjádříte k začátku. Fakt prosím, neberte to jako nějakou kritiku k ostatním, já si jenom myslím, že to je zbytečné tahat mezi ostatní lidi, protože teď o tom vlastně ví všichni. A jako myslím si, že to je trošku urážlivé, třeba k jedné té straně, jo, ale dobrý, neřešme to. Děkuji, že jste se podívali na tento knižní tak, já děkuji Moně, že ho vymyslela a uvidíme se zase brzo v dalším videu. Ahoj.